Dva křižníky těsně nad atmosférou. Zatím se nechovají tak, jako kdyby o nás věděl. Rodney? Co? Inerciální tlumiče města se začaly nabíjet. Cože? Já pokouším se to vypnout, ale je potřeba ten kód. To je pohon. Město je obrovská vesmírná loď, která má pohon schopný nadsvětelné rychlosti, což znamená, že má také inerciální tlumiče. Ano, to vím. Jeden z prvních kroků nutných ke spuštění pohonu je napájení tlumičů, což může mít vliv na naše maskování, ale to není to nejhorší. Přetíží to ZPM. Pořádně přetíží. Za jak dlouho k tomu dojde? Nejdéle za 30 minut se tohle město vypaří. ZPM se přetíží za 24 minut. O bože. Taylo, co to děláte? Řad kruhu podle čariny na přání. Město se musí během několika minut evakuovat. Mohlo by vybuchnout. Víme o tom. Mnoho mých lidí se už se vším naloďuje na Daidalos. Já a ostatní odletíme s poslední skupinou v čamprech. To bude jen tak tak. Slíbila jsem to Čarin a hodlám svůj slib dodržet za každou cenu. Jo. ZPM se přetíží za 10 minut. Měli bychom vyrazit k čamprům. Přestaňte! Co jste mu udělal? Nic. Omdlel z drachy. ZPM se začíná přetěžovat! Musíme jít! Město je pryč.